Strana 35, cvičení 4, přečteme si zadání. Odhadněte výsledek příkladů, příklad vypočítejte a výsledek příkladu porovnejte s odhadem. Pustíme se do toho. 49 × 59. Tak, nejdřív ten odhad. Zaokrouhlím, to je jako 50 × 60, 5 × 6, 32, no, 3000. Tak a teď přesný výpočet. Tohle z hlavy nedám pod sebe. 49, pěkná devítka, krát 59. Pomůžeme si pravítkem na podtržení, protože to musí být vždycky rovné, a počítáme. 9 × 9 rovná se 81. Jedničku napíšu, osmičku přičtu později. 9 × 4, 36, plus těch 8, 44. 5 × 9, 45. Pětku, čtyřku přičtu později. 5 × 4, 20 a ty 4, 24. 4, 2. Pravítko zpátky. Tak a 1982. 2891. Asi jsem počítal dobře, protože ten můj odhad se blíží tomu správnému výsledku. Tak a teďka co vydál? Uděláme odhady společně a vy to potom dopočítáte. Takže tady je to jako 10 × 30, to se rovná 300, takže tady by to někde mělo být kolem 300. 10 × 200, tady tenhle ten příklad by měl být někde kolem 2000. A 90 × 80, tenhle ten příklad by měl být kolem, no, 7200, 9 × 8, 72, jo. Tak počítejte, na chvíli si přerušte video a za chvíli se podíváme, jestli ty odhady byly správné. Tak, můžeme se na to podívat, tak nejdřív ten přesný, to jsme vypočítali dobře. Tady odhad jsme zvolili, tak 2304. 40 je přesný výsledek a tady přesný výsledek 319 a tady přesný výsledek 7098. On ten odhad nám říká, jestli jsme se nespletli moc, když nějakou malou chybu to neodhalí, ale nějakou zásadní určitě ano. Tak tady zase, ta je vaše stránka. Odhadněte a potom vypočítejte. Takže zase na chvíli přerušit video. No a pokud jste vypočítali aspoň jeden příklad, tak máte právo na řešení, takže se na to podívejte, na všechny příklady, na jejich možné odhady a přesné výsledky. A podíváme se na další stránku, dělení. Tak jo, tak to zkusíme zase něco společně. 423 ÷ 9, no ať to zaokrouhlím, jak to zaokrouhlím, tak se mě bude blbě počítat. Tady musím využít těch blízkých čísel, která nejsou zaokrouhlena, protože tady, aby se mi to dobře počítalo, tak tohle číslo změním na 950 děleno 9, takže výsledek by měl být někde kolem 50, 45 děleno 9 je 5, 0 k tomu 50, tak přesně. 4 ÷ 9 nejde, 42 ÷ 9, nejbližší nižší 36, takže to je 4, 36 a chybí do 42 6, sepíšu trojku, to je jasný, to je 7 a zbytek 0. No, tak to bych se nemusel splést. Tak, a zase tuhle stránku já to se pokusím odhadnout a vy to dopočítáte. Tak tady si použiju 320 děleno 8, takže ten výsledek odhaduji někde kolem 40. Tady použiju 400 děleno 8, tak tohle by to mohlo být 50. Ten výsledek a tady, 630 by se dobře počítalo, to je blízký číslo. Děleno 9, takže tady by to mohlo být 70. Tak, vypočítejte a jestli jsem ty odhady zvolil správně, a nebo jestli vy jste se nespletli moc. Takže zase na chvíli přerušit video. A když jste něco vypočítali, tak se podíváme. Takže 50, 47, dobře. Takže tady ano, 50, 52 a tady výsledky 40, 41, odhad 70, 72, fajn. Tak, další stránka je vaše, takže prosím vás odhadnout a potom vypočítat. Takže zase přerušit video. Aspoň jeden příklad vypočítaný, že jo? Tak se podíváme na to. Dokonce tady bylo něco se zbytkem, pozor. Tak, zkontrolujte. No a přátelé, kdo jste se dostali a vydrželi jste poslouchat toto video až sem a počítáte tyto příklady, tak před váma smekám, takže prosím vás, naposled si přerušte video, zkuste zaokrouhlit nebo odhadnout výsledky, no a potom to vypočítat a já vám to řešení ještě za chvíli ukážu. Tak se na něj jdeme podívat. Tak, jaké by tady možný odhad, výsledek, zase odhad, výsledek, podíváme se ještě tady. Tady se odhad s výsledkem nelišil a tady jenom drobně. Takže prosím vás, kdo jste to opravdu vydrželi až sem a všechno jste vypočítali nebo aspoň něco, tak klobouk dolů a především, jestli vám začal ten odhad výsledku pomáhat v tom, že se orientujete, jestli počítáte správně nebo ne, tak je to úplně to nejlepší, co by mohlo být.